Takže čau lidi, toto video je jenom taková sranda spíš. A ten o čem to je? Viděl jsem nedávno jíst mojí ségru jabko, nebo krájet. A všimnul jsem si toho, že menší děti, nebo prostě, že teď už malý i velký, teď jsem viděl nějaký to. No prostě jsem viděl jednoho kluka, asi 12letého, co si pořádně neuměl nakrájet jabko. Takže toto video je o tom, jak se krájí jabko. Takže hlavní věc, co potřebujete, je jabko. Nevím. Druhá věc, co potřebujete, je nůž. Takže vezmete jabko, takhle si ho dáte, rozkrojíte, je trochu hnusný, pak ho zase vezmete, rozkrojíme ho, takhle, tak, to je druhý jabko, teda druhou půlku, rozkrojíte ji na čtvrtku, no, pak ho, tak takhle je to pro ty větší, ale tak já to nakrájeme ty menší kusy, tak si dáme to, co už máme hotový. Tak, tohle video natáčím hned potom, co jsem natáčel Minecraft. Tak. Takhle si rozkrojíme. Nevím, jak je to tam vidět. Tak, rozkrojíme. Teď na chvíli kameru položím, že ne, abyste se lekli. Tak zapomněl jsem na doved, pak jsem ještě zapomněl na misku. Takže další věc. No to už si asi... No... Tak a jabko takhle dáme druhé, takhle třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý. Tak, s touhletou miskou plnou jablek, co si za chvíli dám ke svačině, se s vámi loučím. Čau.